Adame, pojďme hodnotit zápas. Odehráli jste znovu, řekl bych, velmi slušné utkání nebo výborné utkání proti jednomu z nejlepších týmů v extralize. Vůbec jste neměli lehký víkend, ale odcházíte z něj bez bodu. Tak jak hodnotíte dnešní zápas proti Vítkovicím? Je to... Hodně to zamrzí, protože si myslím, že v druhé i ve třetí třetině jsme měli mnohem víc šancí než oni a nevím, co nám chybí v té koncovce, štěstí nebo větší důraznost. Je to těžký hrát vlastně bez gólu celý zápas a pak teda už se nám tam povedlo něco dotlačit, ale oni už během toho dali druhý. Takže já myslím, že jako ty poslední dvě třetiny byly skvěle odmakaný. Ta první nebyla taková úplně z naší strany, tam měla několik úniků. Ale jinak dobrý zápas, ale je to málo. No. Výkon velmi dobrý. Proti Spartě také jste to dotáhli na rozdíl jednoho gólu a teď to vypadá, že v příštím kole si to rozdáte proti Českým Budějovicím o všechno, dá se říct. Jo, tak s tím jsme tak nějak počítali, kdybychom vyhráli ty předchozí zápasy, tak s těma Budějkama to bude zlomový zápas, kdy nám teďka hraje štěstí v prospěch, že prohrávají, co jsem koukal, tak doufám, že to tak dopadne a tam bude o všechno. Dneska jsme se prosadili pouze jednou. Ty se snažíš podpořit útok dlouhou rozehrávkou. Čím to je, že se tady věříš ve hře holí? Věřím, no, když vidím možnost nějaký dlouhý nahrávky, když vím, že střídají proti hráči, tak se to tam snažím samozřejmě hnedka hodit, ale dneska to tam docela měli pokrytý, dneska úplně se mi to nepovedlo tam hodit až na druhou modrou, ale tak samozřejmě, když se prohrává, tak se snažíme vždycky to házet co nejvíc dopředu. Ty jsi před několika lety odchytal podobně důležitý zápas s Litvínovem, protože jak tady bylo zmíněno, budeme hrát příští zápas s Českými Budějovicemi. Pokud nastoupíš v bráně, budou ty zkušenosti z toho zápasu před několika lety pro tebe důležité? Já myslím, že z každého zápasu jsou velké zkušenosti. Určitě tam ten zápas byla velká zkušenost, jeden z největších, kdy tam šlo fakt o všechno, takže samozřejmě nervy, stres, všechno to hrálo velkou roli. Zítra v příštím zápase to asi nebude vůbec jinak, takže já myslím, že už jsem se tím jednou prošel, tak snad to bude lepší. V posledních dvou zápasech byl kladenský Čes stadion velmi slibně zaplněn. Jaké to pro vás je, že je takhle stadion velice zaplněný? Tak nám to dělá obrovskou radost, nám to hrozně pomáhá slyšet 4000, 5000 fanoušků, je úžasný. Jsem hrozně rád, že když se nám teďka nepodařil tenhle víkend, tak stejně nám furt fandili a furt nás to hnalo dopředu. A věřím, že i to mělo velký důraz na ty dnešní zápasy, co jsme hráli, protože, jak říkám, nehráli jsme podle mýho gusta špatně. Bohužel nebylo to dostačující. V brankovišti se střídáš s Landonem Bowen. Jaký je pro tebe London jako kolega v brankovišti? Bouzy je super, tam přejeme si vlastně každému navzájem, jako ať nám to jde, protože nám jde hlavně o výsledek týmu, takže ten je první a jsem rád, že máme takovýhle dobrý duo. Ty jsi tady na Kladně již několikátou sezónu, je pro tebe Kladno takzvaně druhým domovem? Já myslím, že jo, Kladno mi hodně přirostlo k srdci, je to už, říkáš, několikátá sezóna, takže fanoušci, hráči, trenéři, všichni mě znají, já znám je, takže je to velký plus pro mě.